symbioze vzájemný symbioze. Doma sedí nebo leží, není společenský typ. A není to George Clooney a je sexuálně nudný, ale ona chce mít pocit, že by George mohla mít. A či je láska, když se žena zblázní, zbalí si saky paky, aby mohla říct. A či je svoboda, odjede do lázní, vždyť už se s ním nedá. Vždyť už se s ním nedá žít. Ani ona už není modelka, dokonalá prdelka, je to spíš pěkná hysterka. Děti vypadly z baráku a fotr jí má na háku, když začne zase všechny kolem komandovat. A či je láska, když se chlap zblázní, zbalí ženský kufry, aby měl už klid. A či je svoboda a pošle jí do lázní, vždyť už se s ní nedá. Vždyť už se s ní nedá žít.